Mobilní betonové zábrany na Václavském náměstí a na náměstí Republiky byly magistrátem hlavního města Prahy instalovány na začátku prosince minulého roku, a to především z bezpečnostně preventivních důvodů. Jejich umístění souviselo s bezpečnostní situací ve světě a s útoky, při kterých teroristé najeli do lidí vozem. Hlavní město se rozhodlo to instalovat za prvé v součinnosti s policií České republiky a je to preventivní bezpečnostní opatření, kdy vlastně je tam velká koncentrace, respektive byla tam velká koncentrace lidí, návštěvníků Prahy, ale i občanů Prahy, když tam byly adventní vánoční trhy. Rozhodnutí magistrátu o odstranění těchto betonových zábran týden po novém roce vychází především ze skutečnosti, že se významně snížilo množství lidí, kteří se v uvedených lokalitách pohybují, a tím i bezpečnostní riziko jejich fyzického ohrožení. Je to snížení těch osob, kteří se tam pohybují, protože ty vánoční trhy přitahovaly větší množství osob, a také nám končí takzvaný DIR, to znamená dopravní inženýrské opatření, to znamená, že jsme tam mohli mít instalováno. Hlavní město ve spolupráci s policií České republiky má vytipované místa, cirka je to 15 míst po hlavním městě Praze, kde při určitém ohrožení a stupni ohrožení tyto zábrany budou instalovány. No je dobře, že tady byly, jestli měla nějaká hrozba nebo něco, tak to...